Knížku jsem znala díky Vojtovi, mýmu muži, který ji četl a byl z ní naprosto nadšenej a vlastně sám jako inicioval, že by to bylo fantastické, kdyby se to natočilo jako film a za, nevím, 3 roky to vlastně tahle nabídka přišla ke mně. Ten film se hrozně těžko popisuje vlastně, i když ten příběh je lehký. Tenhle film byl o hodně velký trpělivosti, ale už mám pocit, že už to říkám u každého filmu, ale tenhle byl jako speciální. Dělalo se všechno hodněkrát, ze všech možných úhlů, ale to prostě k tomuhle filmu patří. Prostě to je citlivá látka a všechny náhody, každý pohyb listu tam prostě hraje a to je výtvarně náročný vytvořit tady tu atmosféru, takovou ponurou toho filmu, takže to všechno trvá. Já bych chtěla diváky pozvat na film Citlivý člověk, protože si myslím, že přišel čas zase z lehčích žánrů přejít trošku do hlubších vod, aspoň pro ty, kteří tohle mají rádi, protože si myslím, že můžete zažít krásné 2 hodiny meditace přemýšlením nad životem, s krásnou kamerou a se skvělýma hercema. Je krásný, ale je smutný. Ale krásný, já to vím.